Nadal. Moc fotek. Tak chlapi, Arto, já jsem tady z fotbalového svazu Zdeněk vysloužil a měl jsem tu čest vám předat ten zasloužený pohár, protože jsem se díval na ty vaše výsledky a je to opravdu úctyhodná bilance, tak doufám, že si to pořádně užijete a ten fotbale budete pokračovat dál a bude se vám dařit úplně stejně jak teďka tu letošní sezónu. Myslím, že jste tady udělali super partu a ten pohár asi bude ve správných rukou, takže asi kapitánovi. Pojďme! Tak kluci, já za obecní úřad a za Sokol vám gratuluji, moc gratuluji. Neprohráli jste za celou sezónu, což je úctyhodný. Kluci, měli byste potom všichni poděkovat svým trenérům, něco jim vyvíst, udělat jim hodla a takhle něco si s něma rozvykládat. A nebudu to dál zdržovat, jak ještě jednou blahopřeju a pojďme někdo, pojď se mnou, pojďte předávat. A po jedným, pojďte. Pojďte zleva, pojďte. Pojď, z kraje. Tak, výborný. Zatleskáme každému. Hodíme, co paňo? Jo, můžeme jít teda ve dvou. Jinak pojďte do kruhu. Pojď. Ale už jsme do kruhu.